Zdravíčko, minule jsem postavil písty v farmě na pavouky, kde mám získávat zkušenost neboli XPčka. A to celé vlastně kvůli tomu, že ty XPčka zkušenosti, kterých mám momentálně 33, jak vidíte dole, 33. úroveň, se dají použít ke kouzlení. Kouzlení v Minecraftu znamená, že si postavím kouzlící stoleček a to je něco podobného, jak tady ten pracovní stolek. A do kouzlícího stolečku se dá vložit nějaký nástroj, typu lopata, meč, krumpáč, sekera, nůžky a podobně. A stoleček vám nabídne, že je okouzlí podle toho, kolik těch zkušenostních bodů investujete. Takže potřebuji co nejvíc bodů, abych si mohl okouzlovat nářadí a to pak získává různé lepší schopnosti, kope to rychleji, zapaluje meč nepřátelé, seká je rychleji, odhazuje je dál a podobné varianty. Takže mým dnešním úkolem bude vyrobit si ten kouzlící stoleček a ono to má ještě pak další fintu, že ten stoleček, když máte jenom ten stoleček, tak vám nabízí jenom jakoby kouzlanické úrovně. A čím více knihovnami ho obestavím, ten stoleček, tím vyšší úrovně kouzel mi bude nabízet. Maximum knihoven je 15, víc nemá smysl, takže když ho obestavím 15 knihovnami, které si vyrobím, tak získám stoleček s nejvyšším výkonem, bude mi nabízet ty nejsilnější kouzla. Na výrobu stolečku potřebuju obsidián, což, jak jsme si už říkali, je to nejtvrdší, co ve hře existuje. Pak ještě ta bedrock, ten nejde rozbít vůbec, obsidián pouze velmi těžce. A musí se kopat diamantovým krumpáčem. Takže tím je v podstatě ten stoleček blokován, že dokud nemáte aspoň 3 diamanty na krumpáč, kterým vykopete obsidián, tak nemáte šanci si stoleček vyrobit. A navíc ještě na výrobu toho stolečku je třeba 2 diamanty, kromě toho obsidiánu a 1 kniha. Takže potřebujete celkem nejméně 5 diamantů, než můžete vůbec stoleček vyrábět, protože ze 3 diamantů je krumpáč a ze 2 diamantů pak ještě samotný stoleček. Já mám diamantů přesně 5 a to všechno díky tomu, že jsem je našel v nějakých bednách, pokud si vzpomínám, žádný jsem nevytěžil, nenašel jsem ho v podzemí, ale měl jsem štěstí a našel jsem je, myslím, že právě v tom, tamhle daleko v tom pouštním chrámu. Takže mám štěstí, že mám těch 5 diamantů, takže já jsem schopen uštěžit obsidian, když si vyrobím ten krumpáč. Ale teď potřebuju knihy. Jednu knihu potřebuju na... Mám nějaké knihy? Já mám pocit, že jsem jednu měl, ale vidím, že nemám. Potřebuju jednu knihu na ten stoleček a pak potřebuju tedy vyrobit knihovnu, což znamená, že když si dám tady je knihovna. Knihovna se vyrábí ze 3 knih a 6 dřev. Takže potřebuju 15 knihoven, každou se 3 knihami, to je 45 knih, musím vyrobit. Plus jednu knihu, to je ten oltář očarování, se to jmenuje, jak vidím. Na to potřebuju ty 4 obsidiány, 2 diamanty a jednu knihu, takže to mám 46 knih. Což bych zaokrouhlil, ať se to dobře počítá na 50 knih. A kniha se vyrábí 1 kůže a 3 papíry. Čili 50 krav potřebuji zabít, abych měl 50 kůží. A papír se vyrábí, tady z 3 cukrové třtiny jsou 3 papíry. Takže na jednu knihu potřebuju 3 papíry a já potřebuji 50 knih, to znamená 150 papírů, což je 150 cukrové třtiny. Takže mým cílem teďka bude vypěstovat 150 cukrových třtin a získat 50 kůží od krav. A můžu pomýšlet na výrobu stolečku. Kůží mám 24 už teď od krav, takže to je slušné. Tady mám 22 cukrové třtiny, takže už jenom 130. A to bude zatím vše. Takže ještě asi 25 krav, což není takový problém. Já si vezmu pšenici a půjdu za krávama a zkusím
je tam pobít a rozmnožit a taky si vezmu cukrovou třtinu a půjdu ji zasadit. A aha, noc zrovna, no. Ale tak to risknu. Ať je nějaká zábava. Osvětleme to tu, jakž takž mám, takže by tu nemuseli zrovna být všude nepřátelé. Cukrovou třtinu si pak chci pěstovat uvnitř, ale já ji zatím, než si vyrobím tu vnitřní pěstírnu, tak ji tady zasadím venku, aby mi něco málo vyrostlo a zbytek už si dopěstuju uvnitř. Kráv je docela dost, no, tak je množnu. Dívejte, co mám. Takže 40 kráv teď můžu podělit, to znamená, že 20 nových vznikne, protože to jsou páry. Takže rozdávám. Ne na každého se dostane. Tlačte se. Ne na každého se dostane. 5, 4, 3, 2, co? Hotovo. Tak, 40 kráv jsem podělil. Tam ty dvě se nemůžou najít pravděpodobně. Už se našli. Tak, teď se namnožili a budu potřebovat nějakých asi 25 kráv zabít. Potřebuju vidět kůže. Dám si tady kůži, ať mi to skáče tam a začne trošku genocida. Občas se tam připlete ta malá, to nechci, že jo, ty chci, aby vyrostly. Stejně z nich žádné věci nepadají, myslím, dokud jsou malé. Takže kůži 7 zatím, no to je bída. 9, 17 masa padá víc, no. Kůži mám 13. Třebuju někam, kde jsou natěsno, nemůžou moc utíkat. Někam do davu 17 kůží. Ještě málo. Pořád 17. Hm. 19. Budu mít i dost jídla tím pádem, díky tomu masu. Možná celý štos. 34, tak to nebude celý štos. 20, ještě 5 kůží asi. Jsou za to i ty zkušenosti za. Jak slyšíte to cinkání, že jo, to mi přiskakují zkušenostní body. Neutíkej. Tak, 22 kůží. 23, ještě 2. 24, tak poslední kráva, jestli pustí kůži, tak bude poslední. 25, hurá, tak. Napomněl jsem něco, zkusím tu pochodit, tady není vidět na zemi, hele, tady jsou zkušenosti ještě. Ale nějaké kůže nebo masa, nic, už jsem to opravdu vyzbíral. 48 masa, 25 kůží, no, takže to bychom měli, tam se nějaký pavouk těší. Běžte pryč. Dobrý. Jo, už to je, co? Wow, zas mu to vyšlo, nějak se mi nedaří. Tak. Zkušenost mám na 34, to je pěkné. Tak. Tady si odložím kůže, takže jich mám 49, ještě jedna. Ale 49 mělo stačit, ono jich nemusí být 50 těch knih, ale myslím 47, 46. Takže to se dá. A masa si dám opékat. Tak, no a ještě je noc, takže já se vyspím, aby bylo ráno a půjdu sázet tu cukrovou třtinu. Šup. Tak, máme ráno. Vyčistit zuby, učesat se. Cože, jak to vypadá, zatím dvě kusy flákoty. No a teď zajdu k vodě. Tady zůstali pavouci, ale ti už by měli být hodní. A tady je cukrová třtina. Tohle když obejdu, tak jich docela dost získám, takže to bych mohl. Třtina má tu výhodu, že ona roste tři kousky nahoru. Stejně se chovají kaktusy mimochodem. A když posekám jenom tu prostřední, tak ty dvě horní upadnou a zbytek zůstane zasazený, takže ho nemusím znova sázet
když to sklízím rozumně, tak se mi vlastně zůstane zasazený a pokračuje zase v růstu, zase další dvě patra vyrobí. A roste jenom u vody, tady to zasadit nejde, musí to být kostka, která sousedí s vodou. Takže já si je tu zatím nasázím, aby mi rostly, zatímco budu připravovat místnost, kde je budu pěstovat potom. Tady asi bouchl creeper, nebo co to vypadá. Pět, čtyři, tak ještě jeden. Jejda, ty si ve vodě tak nehoříš, když jsou ve vodě, tak voda je chrání. Tož, pust mě. Au, pod vodou ne. To je mrcha. Hajzle, zemří, tak. Oni normálně ve dne zhoří, ale když je ve vodě, tak nehoří. Ta voda ho hned hasí. Pod vodou je to tu docela pěkné. Tady jsou. Dá se zrychlit ve vodě? Nedá. Tak, někde tu slyším zombího. Tak, ty kaktusy zavazí, já je zruším. Něčím, co si nebudu ničit, jejda, teď jsem nechtít sklidil, a i tady, to nevadí. Takže vysadím zase. Spadli do vody, jo, ještě jsou tu dva. Pořád slyším zombíka. Tudyk a tudyk. A jdeme dál, kde jsem je ještě viděl. Ještě tady jsou. Šup. Já nemůžu běhat, já se musím najíst. Aha. Tak. Kde jsem? Tam bydlím. Tak pojďme. Dám si meč, kdyby něco, kdyby někdo. Tady ty jsou daleko, ty já sklidím celé a přesadím si je někam blíž. Není tu jeskyně pod vodou? Není. Tak, spadly do vody nějaké? Ne. Zase si je tu dám, ať je vidím. Šest. No a doobcházím svoji vodu. Tady zase v kombinaci s kaktusy to roste. Aha, ne, až tak v kombinaci to tak vypadalo z dálky. Je tu zombík, budou někde pod zemí. Teď na vás nemám čas, nemrtví. A tady je to asi taky daleko a taky si to přesunu blíž tam někam. Tak jo, takže to sklidím celé. Nebudu je tu nechávat, mám všechny, 22 kousků, to jde, tak možná to pěstování ani nebude tak dlouho trvat. Jestli se jich dá nazbírat, tolik rozumně, tady to sklidím celé, tak já si to všechno prostě přesunu a nasadím tady naproti. Ty jo, jak to tu vypadá, co to tu je za rozbitou vodu, tady je voda, ve které je vzduch. A tady to teče dolů, tady je jaskyňa, do které jsem právě spadnul. A já bych chtěl nahoru plav. Tak tady se to dá později taky prozkoumat. Ubývají mi bublinky kriticky, ale je tu vzduchová kapsa, do které vlezu a nadechnu se. Zajímavé. Tak jo, tak tady u polička směrem dolů jsou jaskyně, no. Fajn. Rozkoumáme. Tak, všechnu třtinu už jsem zbalil, takže tady zajdu naproti a vysadím ji. Podél vody. Tady všude bude růst cukr. Čas se mi postavil na sebe. S nich se dá stavět, dají se prostě normálně jakoby montovat zpátky zase na sebe a vytvářet zdánlivě vyrostlé cukrové třtiny. Tak, to byla poslední, výborně. Takže tady mám svou zásobu sazenic v podstatě, kterou chci rozšířit. A teď půjdu domů a začnu připravovat
pěstírnu na cukrovou třtinu. Takže kam to dáme? Abych ji dal někde naproti, tady zhruba, tady jsem jednou už sklidil pšenici. Tady byly experimenty, že jsem tady zkoušel taky vysadit, ale ta voda vycházela, že skončili tady a nespláchla je tady do toho centrálního, takže jsem to zase zrušil, tady jsem nastavil kostky. A tady to jedno místo mám, abych tam mohl seskakovat dolů, když sadím, protože když se skakuju na tu hlínu přímo, tak ono jí to jakoby poškodí, ona přestane být pooraná a musí se znova pokopat motičkou. Mimochodem, jak teď máme tady ten reditový obvod, ruditový, redstoneový, tak jak jsem měl, jak mám ten rentgenový doplněk, tak myslím, že takhle, jo. Jo, reditový režim, je vidět zapojení dva písty, tam je opakovač, dráty, dá se tak prohlížet za zdí, obvody za zdí. To se dá docela, myslím, dobře, když člověk pak hledá chybu nebo něco, tak tohle je docela užitečné. Takže já bych zkusil, slyším, to je, víte kdo, to je Slim, ten, to želé, a možná ho slyším právě z té místnosti, kterou jsem pro ně vykopal, zajdu se tam podívat, jo, jo, zní to tak, myslím, že jsou tam, že se urodili právě zde podle zvuku. Tak tenhle zvuk za stěnou jsem se pokoušel najít. A je tam asi i zombík, se tam sníma. No jo. A ne jeden. Zombík se tam narodil. Hele. Au. Když ho zabiju, tak on se změní na 2 nebo 4 menší. Na 2. A ty zase, když zabiju, tak ještě na 3 menší. A teprve z těch 3 menších, když ty zabiju, tak z nich padají ty slime bally, co jsme použili na lepivé písty. A taky je z nich dost těch zkušeností. Tak, takže mám teď zase 7 slime ballů, slizů jsem získal. Tak, takže tady se občas vyskytnou, tady se na ně chodím těžit. Jsem tu dobře? Ano, zpátky. Tak. Ale zpátky k mé pěstírně cukrové třtiny. Šup nahoru. Třtina roste u vody, takže udělám vlastně voda, víme, že doteče 8 bloků. Když někde vyliju vodu, tak voda samotná plus 7 bloků daleko doteče, takže můžu mít 8 bloků z jedné vody vyrobit. Tady slyším vodu asi z té pěstírny pšeničné. Z jedné vody vyrobím vlastně 8 kostek dlouhou strouhu a kolem ní můžu nasadit tu třtinu, protože ona, že jo, musí být u vody, takže jde o to, co nejméně vody spotřebovat a co největší plochu pro třtinu vytvořit. Takže si tu vytvořím zatím místnost a uvidíme, jak velkou operaci budu schopen rozjet. Tohle asi pravděpodobně dáme na zrychleném záznamu. Takže teď budu chvíli kopat a mlčet. Nějaký fanoušci nebo co za okem? Nevím, co se děje.
připravená první jedna pěstební buňka. Tady bude voda, 8, tady naliju vodu, ona se rozlije na těch 7, čili 8 kostek přesně. Tady ty kostky ještě vykopu, dám místo nich písek, aby to byl písek vedle vody a můžu tu nasadit 2x8 po stranách, to je 16, plus ještě na vrcholech 2, takže 18. Jedna buňka bude obsahovat 18 rostlin cukrové třtiny a budou vedle sebe buňky prostě jedna za druhou podle potřeby, kolik jich bude. Takže na jedné buňce vypěstuju 18 x 3 na výšku, čili kolik? 30, 3 x 8, 24, 54, teoreticky 3 takové strouhy a mohl bych mít 150, víte čeho, cukrové třtiny, ale vlastně nechci to sklízet všechno, protože chci, aby mohl pěstovat dál, takže stejně, ale můžu sklízet skoro všechno, nechat si vyloženě pár a z těchto zase později namnožit. Teď je chvíli nebudu potřebovat, když budu mít těch 150 na ty knihy, tak pak si můžu chvilku zase dát odpočinek. Takže já teďka zaběhnu pro vodu a pro písek a vysázím to tady a zase to dáme zrychleně. Zbavím se ventu, vezmu písek a sem vyhodím kamení. Tak, písek mám a potřeba do kýble. Proč to prostě kýbíku? Takže první buňka připravená, já udělám ještě jednu. Stejně mi tam teprve rostou u vody ty třtiny, takže jim dám trošku čas. Když tam jsou, ať rostou, je jedno, jestli rostou tam nebo tady. A udělám si tu, počítám, aspoň 3 bych udělal ty buňky. A takže zase zrychlíme. Jak vidíte, tak rostou docela rychle, už mají, možná většina už má druhé patro, takže já jim ho sklidím a použiju ho na osazení mých prvních políček. Sklízení je taky velmi jednoduchá, neklade to odpor, stačí jedna rána. Přesně to jsem si myslel, chtěl jsem to přeskočit, ale... Musím mít vodou, abych vyzbíral i ty vodní. Nikdy, jak se zdá. Ojojoj. Tak tady nic nespadlo. Šup, šup. Tady jsou nějaké ve vodě. Jenom dva, fakt? Tak to jde.
Jo, zdá se, že fakt. Že jsem o další nepřišel, takže to mám, kolik jich mám? 47. Jo, to je v pohodě. Takže jdu zpátky. A přišel jsem si vyrobit krumpáče, které jsem už roztřískal zase. Takže jeden, druhý, třetí. Železo vrátím. Tak a OK. Takže tři pěstební buňky, každá po 18. Po 18 cukrových třtinách. Připraveno. Uvidíme v příštím díle. To sklidím všechno, vyrobím ty potřebné knihy, uděláme ten čarovací stolík a začnu si hrát s kouzly. Sám to ještě nemám moc prozkoumané, takže to bude takové experimentování právě, že si trošku získat cit pro to kouzlení. Takže zatím se mějte.